Dneska v tomhle videu máme dva unboxingy, nebo jeden a zítra druhý. Chtěl bych říct, že k týmto dvou, jak to říct? Ještě tu mám od nějakých kamarádek mých, kteří mi to přihodili do pošty. Kdo ví, tak jsem strašně milovník Takaboka. Takže jdeme. A to Have a good day, to jsem tam na zítřek. To nevím, ale já to pak ohodnotím. Bože sim. Tak teda, můžeme tady vidět, že tady Common, Rare, Epic a Legendary a vydáváme první věc. Aha. Tohle je co do prdele. Pleťová maska. Já nepoužívám pleťovou masku, ale OK. Takže mám tady takového panáčka. Pleťovou masku dám teda mamce. A ještě něco. Tak nic, ale když si jdu podívat, co tam je. No! A co to, jak to otevřít? To nějaká prostředka, jsem to nějak nepoškodil. Nebo to se otevřeme tady dneska. Mám Epic. Počkej. Jo, Epic. Takže děkuji moc za toto, ale asi tu paťovou masku úplně moc nevyužiju. Takže já si jdu asi vrhnout tady na tento. Takže jsem na to unboxu tady. Špatně mi kamera, ale nemám. Tady dám držák. Tak, a to je to nice good. Ježiši Marie, fuj, co to je ty vole? Takže mám tady takového. Já už si dělám ten držák. Takže mám tady Bobík, takový skulšik, to je mega hezký, to co musím říct. A pak tady mám zase pleťovou masku, takže. Toto dám všechno mamce, tyto dvě masky, protože já je asi nevyužiju. A co tady je? Ježiš, to je cute. Co to je? Jo, aha. Tady to je aj jakože. Koukejte na to. To je tak hezký. Co tam je? Je to Epic. Ale Epic není oranžový. Tak tady máme jako nerozumění, protože tady je napsaný Epic. Tak tady máme nějaké nedorozumění. Tak, ještě si to celé zrekapitulujeme. Co mi nejvíc mrzí je, že toto prostě nevyužiju, takže to je jako, že dvě zbytečné věci. Nebo jako by to mohla využít moje mamka, takže to není úplně zbytečné, ale mohla by to využít moje mamka, nebo by jsem to mohla dát jakože k objednávkám nějakým narozeninovým. A teda já vám tady přečtu, co to je teda. S karamelovým máslem voní, čokoládovým sušenek a vanilkovým krémem. Složení s rostlinami. A tady je, složení obsahuje léčivé lík. To je strašně malé lidi. Potřebuje složení. Aha, super. Tak toto se asi nechám objednávkám. No. Tak. V tomto balíčku to jako. What the damn?
jako, proč jsem dostal hovno? Je vidět, že tento je namalovaný, protože to je jinačí. Hovno, to hovno se někam vystavím. Já už vím kam. Ale ten have a nice day. Ale to blbek, to je bobek. To je bobeček. Hezký. Koukejte na něj. Koukejte na něj. Koukejte na něj, když zkuší. A nejvíc je hezká asi ta padne. Takže vám řeknu odhalení za 3, 2, 1, teď. Co vyhrává. A vyhrává toto, protože toto se mi líbilo. Toto taky kvůli tomu hovnu. Ale to, tady bylo víc věcí, bylo to víc originál a bylo to víc hezčí. Takže si myslím, že ten Toka Boka by byl taky dobrý, ale mohlo by tam příště být víc věcí i v tomhle, protože ve všech by mohlo být tak aspoň 5-10 věcí. 10 teda. 5 aspoň. Takže doufám, že se vám tento unboxing krátky líbil. Já se vám ozvu až nikdy zase příště a mluvám se a to vydám až v neděli, takže mějte se krásně, posílám vám pusinky a mějte se! Ještě takové malinké upozornění, dali mi to moje faninky, takže zatím čus! Jo. A příště let mi udělají hezčí a dají mi tam víc věcí. Takové hovno!